Dobrý den. Habartice. Obec ležící ve Frýdlantském výběžku přímo na česko-polských hranicích. A právě zde mám pro vás nově v nabídce rodinný dům, určený k celkové rekonstrukci přesně podle vašich potřeb a představ a ke kterému náleží zahrada o výměře 1933 m čtverečních. Moje jméno je Miroslav Heliman, jsem realitní makléř a zvu vás na prohlídku nabízeného domu. Nabízený dům o užitné ploše 159 m čtverečních, z toho podlahové ploše 116 m čtverečních, se nachází na okraji obce hned u místního fotbalového hřiště, dětského hřiště a také hned vedle základní školy. Dispozičně vám nabídne v přízemí vstupní zádveří, kuchyň, pokoj, ložnici a toaletu. Když vystoupáte po dřevěných schodech do prvního patra, naleznete zde další pokoje, a to obývací pokoj, dále malou místnost, která může sloužit buď i jak šatna, nebo jako pokoj pro návštěvu, a ještě jeden pokoj, ložnici, u kterého je místo pro další šatnu. A k dispozici je také půda o velikosti 30 m2. V domě je také sklep, který určitě můžete vidět, a to o velikosti 43 m2. Okolí domu vám nabídne spousty možností na procházky, výlety, cykloturistiku. Zde na domě jsme nedělali staging, naopak chceme, aby budoucí zájemce viděl faktický, syrový stav se všemi nedostatky a neduhy. Dům je napojený na elektřinu 220-380, obecní vodu a odpady jsou svedeny do septiku. Na zahradě se nachází kopaná studna s dostatkem vody na zalévání zahrady. Pokud usoudíte, že je nabídka určena právě vám, podívejte se z pohodlí domova na 3D prohlídku, kde si dům můžete projít na svém počítači, nebo na video, kde uvidíte i okolí domu. A pokud si myslíte, že by zde mohl být váš nový domov, zavolejte a domluvte si osobní prohlídku. Těším se s vámi na viděnou v Habarticích.